vešel do jednoho domu a znovu se schromáždil zástup lidu, takže se nemohli ani najíst. Jakmile o tom uslyšeli jeho příbuzní, vypravili se, aby se ho zmocnili. Říkalo se totiž, že se pomátl na rozumu. Učitelé zákona, kteří přišli z Jeruzaléma, tvrdili o Ježíšovi. Je posedlý Belzebubem, vyhání zlé duchy s pomocí vládce zlých duchů. Pak přišla jeho matka a jeho příbuzní. Zůstali venku a dali si ho zavolat. Tvoje matka a tvoji příbuzní se po tobě ptají. Odpověděl jim, kdo je má matka a moji příbuzní? Rozhlédl se po těch, kteří seděli kolem něho a řekl. Každý, kdo plní vůli Boží, to je můj bratr i sestra i matka. Matouši, slyšeli jsi to? Lidé říkali, že se Ježíš pomátl. To přece nemohli myslet vážně. To máš asi pravdu. Ve starém zákoně se píše, že Belzebub je pánem podsvětí a kouzelný léčitel. A jestli si tohle o něm myslel zákonnice, tak ho mohli obvinit z rouhání a za to byl trest smrti. No vidíte, tak je možné, že ti, kteří o Ježíši říkali, že se pomátl na rozumu, ho chtěli chránit před tím, aby ho popravili. Protože když máme někoho opravdu rádi, tak máme o něj i strach. Ale Ježíš se zastrašit nedal. Mluvil dál a konal ve jménu Boha. Vypravil o Božím království a o tom, co dělat, abychom se s ním v Božím království sešli. Mluvil také o lásce k nepřátelům. A o skutcích milosrdenství. Správně. A dokonce říká, že ten, kdo bude plnit jeho vůli a bude se chovat jako on, například, bude mít všechny rád, bude pomáhat druhým, bude laskavý a bude vytvářet pokoj mezi lidmi, mu bude nejblíže, jako jeho bratr, jeho sestra nebo jeho matka. Tím se stává součástí Ježíšovy rodiny a každý může patřit do tohoto společenství. Co bychom měli dělat, aby se nám to podařilo? Třeba se nehádat a pomáhat mamince. A můžu pomáhat i slabším spolužákům? Nebo se rozdělit o svačinu, když si spolužák zapomene doma. Ale nezapomínejte, že se vám to bude dařit, když se také budete modlit. Ale to jsme si už řekli minulou neděli. Proto snažte se vidět Ježíše ve všech lidech, se kterými se běžně setkáváte. Prokazujte jim milosrdenství, i když víte, že vás nemají rádi, nebo vám nejsou sympatičtí. A buďte vytrvalí. Ahoj! Líbil se vám tento podcast? Staňte se odběrateli a sdílejte ho se svými přáteli. Jak nám dál můžete pomoct i vy, najdete na webu podpořtenas.online. Za jakýkoliv dar z vaší strany vřele děkujeme.